Košov nejdřív v zápasu po 10 minutách 3-0, vypadalo to na jednoznačnou záležitost a pak z toho bylo vlastně docela drama. V čem si to viděl, proč to tak bylo? Tak v prvom rade dobrý úvod z našej strany. Musím pochváliť chalanov. Vyleteli sme na nich a vyzeralo to super, dali sme góly. Potom trošku prišiel útlom a možno sme to podcenili, že to pôjde samé. A v druhej tretine sme tam mali jednu dosť dobrú šancu. Škoda, keby sme tam dali na 4-0, alebo respektíve 4-1, neviem presne. A mohlo byť už teoretické po zápase, ale zbytočnými chybami sme ich pustili do zápasu. No. Chvála Bohu, že Machy dal ten gól na 4-2 a už sme to udržali. Ten vstup do zápasu byl ale hodně dobrý, lepší než třeba před tou reprezentační pauzou. Co jste třeba trénovali během ní, protože opravdu ten nástup byl mnohem lepší, než co jste hráli předtím? Tak špeciálně na nějaký úvod jsme se nepřipravovali nebo něco také, ale makali jsme cez tu pauzu a všetci dávali do toho maximum, takže tam se to ukázalo v těch 10 minutách. Oba góly prostě Ova dneska dával stejný hráč Matěj Novák a i ty akce byly trošku podobný. Poprvý teda střílel pod ruku, po druhý střílel na bližší tyč. Jak bys viděl ty situace, jak bys je popsal? Tak ten první gól jsem trošku tienil mi zák. Jsem neviděl dobře tu situaci, čekal jsem, kým mi vyjde spoza něho a jak vyšel, tak mi to tak nešťastně hodil to cez ruku a ten druhý gól. Tam musím aj mu nechať kredit. Pekne si to potiahol a zakončil to do vinklu, takže tam samozrejme dalo sa to chytiť, ale bola to pekná individuálna akcia. Ty jezdíš hodně pomáhat bekům s rozehrávkou, máme takovou mezinárodní obranu, máme Američany, máme tam dva Rusy. Je třeba nějaký rozdíl v komunikaci třeba se Stěpanem a třeba se Zekem Frájem, nebo jak to máte vyřešené? Tak máme tam nějaké unifikované signály, které používáme a chalani ich vedia, ja tiež, a tak sa to snažíme si to nějak uľahčiť tú rozohrávku a kedy to vyzerá lepšie, tak kedy horšie, ale samozrejme, že ešte na tom zapracujeme do play-off, aby to bolo tip-top. Střídáš se v brance s Adamem Brizgalou, máte třeba od trenéru nějakým způsobem řečeno, jestli bude před play-off určený, kdo bude jako jednička, nebo jestli se budete nějak dál střídat? Tak ešte máme ďalších 6 zápasov do play-off, takže uvidíme, ako sa to vyvinie a každý, či už ja alebo Brizgy, podáme v tej bráne maximum a uvidíme, jak to dopadne. A či už budem ja alebo on, cieľ je jasný vyhrávať a verím, že nám to pôjde. Dneska si poprvý nastoupil do zápasu s novou maskou. Já vím, že už si v ní trénoval od ledna, možná od prosince. Proč to trvalo tak dlouho, že si ji vzal do zápasu až teďko? Tak niečo mi to nesedobalo trošku iná, priznám sa. Ja som taký citlivejší brankár na takéto veci, takže musel som si to trošku zmeniť a zvyknúť si na to. Takže zobral som si na to čas, ale už to je v poriadku a už budem s ňou chytať. Tak a ti prinese hodne šťastí. Ďakujem pekne.